Zdravím lidi, tak vítám vás u pokračování mého let's play na hru Stalker Shadow of Chernobyl. Takže bohužel jsem si to včera nějak blbě uložil, což znamená, že jsem to musel hrát znovu od toho, jak jsem vlezl do té radiace. Což, jelikož jsou tady náhodné pády předmětů a tak, tak to trochu mění můj inventář, protože mám teďka vodku, kterou jsem předtím neměl. Ale tak doufám, že mi to proměněte. Takže jdeme na to, pokračujeme dál, kde jsme tedy skončili. Tady by se mělo dít něco dramatického rozhodně. Máme tady takový Mexican standoff. Don't you get it, retard? It's the bandits! Help! Bandici, a do prdele. Pojď, frajere. Zabil jsem je. Dobrý. Jsem frajer. Každopádně. Tady tenhle ten mě teďka určitě něco dá. What's going on here? Let's go. You can see something interesting. See ya. Okay. People, this is the commander of the neutral squad. We've kicked the bandits out of the derelict machinery scrapyard. Dobře, neutral squad. Takže v tom případě já budu vlastně bránit teďka. Tuším, že se to jmenuje garbage nebo jak nějak. Nebo scrapyard nebo bůh ví co. Každopádně, chtěl jsem mluvit o jiných věcech. To nejdůležitější je asi to, že zítra, no vlastně dneska vychází Call of Duty Ghost, který mi má přijít a já bych to měl hrát, takový je plán. Doufám, že to bude mnohem stabilnější než Battlefield 4, protože to jsem ještě furt nevyřešil. Takže plánuju, že to budu tak nějak hrát na střídačku s tím, se Stalkerem, protože Stalker mě baví a ten si vždycky s radostí zahraju znovu. To je asi tak to hlavní k tomuhle. Tady si zatím jdeme pokecat. Blablabla. Jak dostal jsem nějaký přání, jestli bych to nemohl dávat v ruštině s češtinou. Tak jsem se na to koukl. A zjistil jsem, že to nemůžu přenastavit do ruštiny. Protože je to v angličtině. Takže asi tak, no. Ale... A s češtinou, hele, já bych to asi nezvládal, to je s češtinou. Já mám problémy s takovými věcma. Nic nevydržím. Takže zabijem bandity radši v angličtině. A navíc oni řvou furt rusky, takže ta autentičnost aspoň tohohle je zachovaná. Tak jdeme střílet. Já nevím jak vy, ale já prostě miluju MI24, teda já nevím, proč jsem řekl tohleto. To je nádherná helikoptéra, podle mě. Takže... A, jsou tady. No okej, tak mám je nechat přijít blíž. Tady, že budu snadnější na zabití. Targets, to je lepší cíle. A já potřebuju... Mám super přesnou pistoli podle všeho. Já jsem nikdy tady nebyl v týhle týhle trochu fanouškem toho střílet z pistole s lícením. Dobře. OK, to jsou strategové, ty jo. Teďka mě samozřejmě zabijou určitě nějakým silným způsobem. Furt tam je hajzel. Mám docela málo zdraví, ale no tak. V realitě bych měl taky málo zdraví. Kde jsou? Jep, jsem dobrý. Okay, přiznávám, že ta umělá inteligence v tuhle chvíli to nějak zrovna. Ale dobře. Stalker. No jo, a taky mě bylo požádáno, abych udělal trochu rozbor, co vlastně dělají stalkři a proč tam jsou a takovýhle věci. Takže stalkři jsou víceméně lovci artefaktů. Oni se živejí tím, že prodávají artefakty, které najdou v zóně, které jsou... Ty artefakty jsou vytvořeny právě působením toho nějakého divného výbuchu. A většina těch artefaktů je právě vytvořený silou těch anomálí, na kterých jsme narazili. Takže tohle je třeba jeden z artefakt. A co to dělá? Endurance. Takže já si to můžu vzít potom. Dát nějakým způsobem na sebe. Teďka způsobí to, že bych měl trochu víc vydržet. A nebo to můžu prodat. No, uvidím, jak to ještě bude. Každopádně už začínám být trochu naložený.
Což v této hře není rozhodně dobrý. Protože potom se běhá mnohem hůř. Jako, mnohem rychleji dojde ta stamina. Takže, hej! Sure! Will you accept some cash? No, jestli přijmu prachy, proč ne? What is this place? Thanks. OK. Tak jsme to vyřešili, zase máme další nejlepší kamarády. A můžeme jít dál. Teda Shadow of the Chernobyl jako samozřejmě ten základní stalker a je to teda... Je to skvělá hra, nepochybně, ale to měl hodně problémů, hlavně co se právě těch artefaktů týká, protože se stávají, řekněme, trochu nevyvážený, že oni se pak nacházejí absolutně všude, protože se objevujou spavnovacím způsobem. Jo, a ještě jsem slíbil vlastně, že ukážu to, jak funguje ten blbej dalekohled na to měření vzdáleností. Takže doufám, že tady jsem dost daleko na to, aby se to dalo ukázat. Okay, evidentně nejsem. Zkrát tohle to bude problém, protože potřebuju na to být opravdu dost daleko. Takže bych to spíš ukázal na něčem jiným než na člověku. Ačkoliv ona je to designovaný na člověka. Každopádně, dalekohled na měření vzdáleností se teď používá tak, že řekněme, že co by mohl být stojící člověk. Řekněme, že tenhle ten nákladák, tady tato část, to co na co teďka mířím, je stojící člověk až k té bedně od začátku. Dobře. Tak tady se vezme tohleto, tady tato část, kterou na to teďka přikládám. No a když ji přiložím a vejde se do toho ten člověk, tak to znamená, že vzdálený tuším na tuhletu vzdálenost by to mělo být 200 metrů. Kdyby se vešel do této části, tak by to znamenalo, že vzdálený 400 metrů, tady to by bylo 600 metrů, tady to by bylo 800 metrů, no a tady už je až moc vzdálený na to, aby bylo vlastně pořádně vidět. Takže tímhle tím způsobem se měří vzdálenosti. Což znamená prakticky, že tenhle ten je až moc blízko, protože jde vidět kompletně. Jinak dá se tohleto právě používat, pokud jste někdy hráli nějakou hru, kde je Dragunov. Moc blízko. Pokud jste hráli nějakou hru, kde je Dragunov, tak on má přesně tuhletu optiku. A tahleta optika, díky ní člověk může poznat pořádně, kam zamířit, když musí uvažovat o tom, že ten náboj samozřejmě spadá. A nebo pokud jste někdy ve skutečnosti stříleli z Dragunova. Což já teda střílel, nechci se chlubit. Tím myslím ze skutečného z Dragunova, ačkoliv mám i airsoftovku dragunovskou. A teďka samozřejmě asi vám je všem jasný, co jdu udělat. Já jdu vystrašit tohoto člověka. Jep, lekl se. To za to nestálo mimochodem. Do prdele, OK, málem jsem běhl do anomálie. Okay, tady se mi nelíbí, já to radši obejdu. Tak si zase říkám, bych si měl radši používat ten quicksave, protože pokud ho nebudu používat, tak si ty části budeme hrát několikrát. Jak to tak znám? OK, tamhle má hlavičku, trefím ho. Trefím, nemám šanci, absolutně. A, trefil. A, nejbej tou palicí. Ježiši, to je debil. Tak, přestaň hýbat hlavou. OK. Jsou nějaký divný. Ty fakt možná změnili nějak tu umělou inteligenci, protože... Tohle je krize. Pamatuju si to složitější, teda. Sakra. OK, ještě dva tady máme. OK, máme jednoho. Já nevím, nebo přidali to podporu míření, nebo co? Řekl, že zabijeme až trapně jednoduše. Na tohleto. Páně, teďka bych si musel vzpomenout, jak se přepíná střílení. Okay, jak jsem místo toho použil lékárničku. Jak se tady přepíná střílení. Okay, perfektní.
On mě zatím obešel a střelil mě dozad. Že nechci střílet automaticky v týhle výhře, se mi to nikdy nevyplatilo, do řitě. Je přesně to, co o čem mluvím. To bylo jenom kvůli tomu, že jsem střílel automaticky. Takže znovu a líp. Všechny postřílet. Takže tohle tentokrát netrefím, protože to by byl zázrak. Zázrak, dobře. Teďka jdeme dál. Moje kulky jsou naváděný a palice do prdele. OK. Já bych chtěl takhle přesně střílet v realitě, jo. Mohl dělat sportovního střelce. Bych si udělal zbroják, jo, měl bych takhle střílel v realitě, přesně. Mě připomíná, že už jsem dlouho nebyl střílet, asi bych si měl zastřílet. Jo, sakra, já jsem nepřesnej. OK, tohle to začíná být trochu trapný. Takže dobře, teďka to udělám správně, prostě tam naběhnu, všechny postřílím, nebudu si s nima hrát. Já vezmu svoji zbraň a hlavu ti ustřelím. To je vlastně to jediný, o čem pořád sním. Já vezmu svoji zbraň, na hlavu ji namířím. Píči, já se fakt netrefím. A tohle je fakt na hovno, já nevím, co mám říct. Tak střílem si tu do vzduchu a neříkám nic. Kdybych jednoho dne konečně se trefil, tak bych nebyl takovej strašnej úchyl. Prdele. Do prdele, do hoven, já se vážně netrefím. A to je vlastně to jediné, co teď vím. A blbě krvácím. Já o krvi teď sním. Brzo budu zabitým. OK, on je zabitej místo mě. Já se omlouvám za ten zpěv, já jsem si nemohl pomoct. To je taková věc, kterou já dělám. Prosím. No tak, cítněte všichni. OK, quick save. Ve chvíli, kdy mě zabijou. Kde seš, hajzle? Tady je. OK. Aha. On je zraněný. Sakra. Co s ním, že jo? Krát by zabíjel ostatní stalkery. Moje kamarády, moje druhy. Každopádně, já jsem chtěl vlastně mluvit ještě o artefaktech. Artefakty tady momentálně všude, že Černobyl se teda objevují prakticky všude a není to teda tak nějak, není to taková, řekněme, výzva. Jako to je právě ve Clear Sky, který to měli udělaný hodně zajímavě. Anebo v Cold Pripyat. Což teda, za v komentářích jsem četl, že někdo měl nejraději Shadow of Chernobyl a Call of Pripyat a já měl ve skutečnosti nejraději Clear Sky. Protože jako tam bylo, ta hra měla spoustu nevýhod, jako teda musím, už jenom ta část, kterou jsem snad sám jmenoval o Help us, we are in deep shit. Jdeme na to, jdeme jim pomoct, ne? Vidíte ty artefakty? Teďka jsem našel jeden a ještě jsem neměl času sebrat. Teda prohlídnout, protože teďka mě volají tady na pomoc. A jaký dobrý stalker, jdu pomoct s mým bratrům proti banditům, který jsou in deep shit. OK, that's fun. Já se omlouvám, pokud to občas mluvím anglicky, to je síla zvuku. Takže jdeme dál. Jak zajímavý samozřejmě na této hře je to, že
Stalker nemá žádný licencovaný zbraně. Takže všechny zbraně se jmenují nějak jinak, než by se správně měly jmenovat. Takže teďka nevím, co, jak se jmenuje tato MP5, která prostě bez diskuze je pod MP5, ale hraje si to na něco jiného. O, ještě pár jich tady je podle všeho. A zase jeden zraněný chudák. Ať se netrápí, ne? Lidi říkají škoda nábojů, já si to nemyslím. Pro nepřátelé nikdy není škoda nábojů. Protože ono záleží na tom, o co člověku ve skutečnosti jde. Jestli člověku jde o to zlikvidovat nepřítele, tak by neměl hrotit takový věci jako škoda nábojů a tak. Nevím, jestli znáte, je to taková pěkná stránka a je v ní rozebíráno právě jak se člověk má chovat jako, jak se tomu říká, Evil Overlord, což je prostě nějaký padouch vládce. No a právě tam jsou popisovaný všechny takový ty stereotypy, co by člověk neměl dělat, jakože když se třeba teďka mě absolutně nic nenapadá. Ale tuším, že jo, taková ta věc, že když náhodou váš rádce bude říkat, ale vždyť on je jenom jeden muž, co by on mohl udělat? Tak člověk má vytáhnout zbraň, zastřelit to, říct tomu rádci tohleto a střelit ho. Což je pravda, ano. Jeden člověk dokáže taky zabíjet. Vůbec ono je to celý o tom, že člověk prostě nemá to brát normálním takovým tím žij a nech žít. Pokud má člověk být zlej, tak musí být správně zlej. Tak já už ty od paní pořádně nepamatuju, kam teďka jdu, co teďka dělám, kam běžím. Ale rozhodně běžím za svým cílem. Jak říkám, v této hře mám rád, když jsem na nízkých HPčkách a jenom quick save, quick load, pak to končí tak, že mám, o do prdele. Pak to končí tak, že mám asi nějakých 50 lékárníček a všech těch hovadin a nikdy jsem nic nepoužil, no. Což je obecně můj styl hraní. A myslím si sám, že je naprosto uchylný na ten styl hraní, ale nemůžu si ho odvyknout. Protože jsem prostě divnej. No super, narvím mi tu brokovnici do ksichtu, jasně nemám problém. Cipni! Dobře, to funguje. OK, tak to asi budu říkat pořád. A když jsem chodil jako malej do herny, hrát Counter-Strike, tak nám nás pořád chodili z nějakého kadeřnictví nebo co, že tam strašně řveme při tom hraní. Záhadně se to stávalo jenom, když jsem tam byl já. Takže mám takový tušení, že jediný, kdo tam ve skutečnosti řval, jsem byl já. OK, schovávat se zaděratejma trubkama, geniálně. Sakra. Okay, ty zbraně jsou nějak přesnější, než když bývaly, bych řekl. Takže všechno vyčištěný. Problém je ten, že ty Stalker hry se dějou v různých časových obdobích. A na tom se i mění mapy. Takže já si teďka nejsem jistý, kam vlastně jdu, kvůli tomu, že si nejsem jistý, co tam v tu chvíli stojí. Což ve Stalkerovi Shadow of Chernobyl by tady asi po této cestě měl být. Co by tady mělo být? Tady by měl být Duty. Což jsou frakce, které se tady nacházejí, protože mimo toho, že jsou tady teda banditi, tak jsou tady Stalkři, banditi, armáda, Freedom a Duty. Což mají každý svoje zajímavé motivace a tak. Přičemž stalkři se teda snaží nahrabat prachy, to je takový ten hlavní základ. Takže když je člověk stalker, tak no, nemá nějakou moc extrémní motivaci, prostě přežít v zóně a sehnat dost prachu na to, aby uživil rodinu, řekněme. A hele, nice, co jsem to sebral. Pět radiace, skvělý.
Tady je hodně zajímavá věc teda na tom ta, že hodně artefaktů, který člověk může najít, jsou radioaktivní, takže jakmile si je nasadí, tak začne stoupat tady radiace, no a za chvilku je mrtvej, takže se to tak trochu nevyplatí. Takže musím najít něco jako nějakou jellyfish tuším, nebo něco, což snižuje radiaci. To by docela dost pomohlo v těle těch momentech. Ale já se zrovna vyjmenovával ty. No takže... Pro jistotu uložím, protože hra má ve zvyku padat. Takže... Kdo by to byl řekl? Hra spadla. Takže jsem ji musel zapnout znovu. A že kde jsem to byl? Jo, vysvětloval jsem frakce. Tohle je Lone, což je tuším furt frakce Stalker. A jinak... Jinak teda běžíme teďka na území Duty. A Duty to jsou ve skutečnosti frakce, kterou já jsem následoval, protože se mi líbí jejich přístup. Oni si myslí, že jsou většinou z armády a myslí si, že zóna je nebezpečná a měla by být udržovaná před lidma. Takže jsou tu v té zóně jenom proto, aby bránili všechny ostatní, když se tak vezme. Celý svět se snaží udržet před zónou. Freedom, to jsou lidi, kteří bojují s Duty. Neznám jejich motivace, ne, jak jsem zapomněl. Ale vím, že mě srali. Vím, že mě srali nějakým svým právě způsobem toho uvažování, protože byli proti Duty. A mně se líbily Duty. Protože já mám rád armádní věci. OK. Tak jdeme pomoct Duty proti armádě. Woohoo. Sir, yes, sir. OK, to byla kokotina. No prde, já jsem mrtvej. OK, lekárnička pomůže. Takže jdeme na to, dobře. Tak trochu pokropíme. A tuhle tu vzdálenost se nemůže. Samozřejmě v tuhle chvíli armáda už má nějaký brnění, nějaké průstřelné vesty a tak, takže střílení do hrudi je absolutně k ničemu. Zvlášť tuhletou, to by se říct relativně malorážkou. Prostě vstavit si to vezmu jako tohleto. 7,62 má přece jen lepší průraznost. Je dost dobrou ovšem. Tak lehněte si hajzlové, tohle to bude taky špatné. Jo, skvělý. OK. To byl můj nejlepší kamarád a umřel. Jdeme na to, jdeme dál. No tak, vystřečte někdo hlavičku. Mám pro vás kulku v zásobníku. Pěkná. To prtele, já jsem mrtvý. Pár obvazů. Jsou všude, tak granát, ne? Jop, to funguje. OK, ještě pár vojáků a je to hotový. Já jsem tak mrtvej. Zvoníky. OK, tyjo, tohleto. Já se právě těším, až budu mít nějaký pořádný artefakt, nějaký pořádný brnění. Tak vylazím. Sakra, tyjo. Já teda popravdě řečeno absolutně nechápu, jak ostatní let's playeři a tak můžou mluvit při takovýchhle věcech, protože já se vždycky docela soustředím a pak mi to nejde, docela dělá problém to mluvit v tuhle chvíli. The pigs got me cornered in the yard. Help me out, brothers. Help me out, brothers. OK, takže unload, drop. Move to slot, drop. OK, oni to asi předělali, takže teďka se náboje automaticky házejí do toho, házejí ze zbraně, takže člověk nemusí vybíjet každou zbraň zvlášť.
Že to jinak nedává smysl, jak to, že najednou všichni mají vybitý zbraně. Sakra, tady je mrtvol, teda. Ne, já nechci tuhle tu zbraň. Tři nábojů, toho, kolik těch nábojů do toho AKčka ještě mám vzít, to já přemýšlím. Už teďka mám 500 nábojů do pistole, to by mělo chvilku trvat, než vystřílim. Takže jdeme na střechu. Bude to útok ze zhora. To nikdy nebude očekávat armáda. OK. Docela se bojím. Ne. OK, tak tohle ten útok ze zhora evidentně nečekali, to je pravda, ale... Tohle jsem nečekal já. OK, já jsem tak mrtvej, já jsem tak mrtvej. Živej. Ale tentokrát toto normálně bych to vyloženě hrál tím samým způsobem, jak jsem vždycky říkal, že bych nepoužíval lékárničky a tak a prostě quick save, quick load, quick save, quick load, quick save, quick load. Ale mám pocit, že by to bylo o hodně nudnější, než to je doteď, takže v rámci toho, abych šetřil vás, tak dělat nebudu. Tak, chci mě tady zjistit. Jo, dobrý. F7, kdy jsem si to naposledy ukládal? OK, do prdele. Dobrý, tak já tam dohraju tam tu část a pak se k tomu vrátím raději. Takže to je asi tak všechno k dnešnímu let's play. Nezapomeňte, že hrát je asi lepší jak pracovat a zatím se mějte, čau.